ti neublížíme. Kde ses tady vzal? S Ellen. Jde o kouzelné království ve vzdáleném světě. Královna nás vyslala, abychom království zachránili před houbou, ale bohužel nám byla v patách zlá čarodějka. Dračí oheň! No ne, ty prcku, na mě chceš jít s nožem? Máš postřeh. Do toho, kámo! Sleduj! Rufusova dobrodružství, neobyčejný mazlíček. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Lůďův dlouhý náklad. Co dnes budeme dělat, Bořku? No, Julčo, dnes postavíme halu v domě pana Moudrého. Jupí! Hurá! A co je to hala? To je, když se ze dvou malých místností udělá jedna veliká. Vybourá zeď, která je mezi nimi. Ale, Bořku, když tohle uděláme, potom spadne strop, je to tak? Nespadne, Julčo, protože ho nejprve pořádně zpevníme. Ano, tímhle. Aha, to je moc chytré. Mohla bych se teď vydat s Lůďou a Julčou k Jackovi. Maxi, pojedeš s Bořkem? Dobře, Týno. Dokážem to udělat? Jasně, dokážem. No, snad. Dobré ráno, Jacku. Už to máte připravené? Všechno je tady, Týno. A tady máte nosník. Ale ještě vám vytisknu fakturu. Týno, k čemu to je? Nosník? Bořek s ním zpevní strop, aby nespadl. Já ho povezu k panu Moudrému domů? Přesně tak, Lůďo. Ale neměj strach, pojedu s tebou. Dobře. Panečku, je to nějaké těžké. Já to zvládnu. Ty bys mohla vzít Maltu, Julčo. Dobře, Týno. Je to hračka. Tak jedem. A buďte opatrní. Zaveste to k panu Moudrému. A pozor, žádné závody. Jasně, že ne, Týno. Jedem, Tome. Týno, vy se v počítačích vyznáte, viďte. No, ano, proč? Netiskne mi tiskárna, podíváte se na to? Ale ovšem, jen nechci nechat Bořka čekat. Poslyš, Lůďo, mohl bys mu dovést ten nosník sám? Tak dobře. Výborně, Lůďo. Takže hlavně nespěchej. Musíš to pořádně držet. Hezky rovně a nic se nemůže stát. Hezky rovně. Pa. Pa, pa, Lůďo, a drž se. S Bohem, Lůďo. Hezky rovně. Hezky rovně. Zdravím, pane Moudrý. Bořek, Max, podpěry na strop, všechno souhlasí do puntíku. Bezvadný začátek, mohu pro vás ještě něco udělat, Bořku? Potřeboval bych pomoc dát to dovnitř. Jistě, že Bořku, víc rukou mnohem víc udělá. No, vše souhlasí, takže Bořku, pokud už nic nepotřebujete... Počkat, jestli máte ještě čas, nepomohl byste mi tohle upevnit? Cože, zase já? A kde pak je dnes Týna? Jela k Jackovi vyzvednout nosník. Pojďte, přidržte tohle. No tak dobře. No, páni, je to těžké. Je to dost náročná práce, pane Moudrý. Ano, to je. Byl to nápad mé ženy, víte? Všichni vysoce postavení lidé mají takovéhle haly. Dokonce i pan starosta. Já... No, ahoj, drahá. Moc pěkné, Bořku. Tak, Bořku, když budete ještě něco potřebovat, požádejte paní Moudrou. Hezky, rovně... Hezky rovně. Pojeď, ty loudale. Jsem rychlejší než ty. Opravdu? Už se řídím.
Mám nápad. Půjdeme najít Lůďu. Hezky rovně. Hezky rovně. Ahojky, Lůďo. Jejda, pozor. Ale ne. Lůďo, není ti nic? Snad ne. Je to rozbité. To ne. Co jsem to udělal? Není to tak zlé. Nosník je v pořádku. Ale co ten podjezd? To prostě opravíme. Opravdu? Jasně, že jo. Tom veze nové cihly. A já mám přece Maltu. Bezva. Ale jak? Už jsme mockrát viděli Božka a Týnu, jak pokládají cihly. No tak, bude to legrace. Dobře. Tak a tohle je poslední. Přepadla mě žízeň. Dáte si šálek čaje, Božku? Skvěle načasované, paní moudrá. Děkuju vám. Začneme. Jako Božek. Nejprve Malta. A potom cihla. A co dál? Dáme si čaj. Božku, vemte si tu poslední sušenku. Bernard začal držet dietu, aby zhubl, takže by neměl jíst nic sladkého ani sušenky. Když tu žádné nezůstanou, bude to pro něj lepší. Tak to bych mu měl pomoct. Ale napřed zavolám Týně, kde jsou s tím nosníkem a cihlami. No, díky, že jste to opravila. Není za co. Omluvte mě, Jacku. Haló, tady je Týna. Ahoj, Týno. Ahoj, Božku, je všechno v pořádku? Ano, v pořádku. Jen tu zatím nemám ani cihly, ani nosník. Opravdu? Zůstaň kde jsi, Božku. Zjistím, co se děje. Jacku, můžu si půjčit Dana? Ale ovšem. Hodně štěstí. Díky. Zdá se, že jedeme správnou cestou, Dane. Takhle to má vypadat? Až to bude hotové, bude to správně. Julčo, co pak se tu stalo? Týno, to já. Promiň. Ne, to nebyl Lůďa. My jsme závodili. Proto to rozbil. To je nadělení. Co pak jsem vám o tom závodění neříkala? Ano, Týno. Promiň, Týno. No, je to za námi. Musíme to dát do pořádku. Julčo a Tome, nechte mi tady trochu cihel a malty a všechno ostatní doveste Božkovi. Už tam na vás čeká. Tentokrát už závodit nebudeme. Slibujeme. Tak a teď se podívám, co s tím můžu udělat. Ano, Božku, jakmile si pořídil halu pan starosta, Bernard chtěl, abychom ji měli také. Tak jsem nakonec souhlasila, ale jenom když začne s dietou. No jo. Božku, jsme tady. Ahoj, Julčo. Promiň to zpoždění. Hlavně, že jste tady. Tak se dáme do práce. Ahoj, Božku. Ahoj, Týno. Nevím, jak dostaneme ten stropní nosník do domu. Já to dokážu, Božku. Tak. To se ti vážně povedlo. Je úžasné, Lůďo. Tak, Týno, a my to tady dokončíme. A tady je jedna velká hala. Souhlasí. Výtečně, Božku. Počkejte, až ji uvidí pan starosta. A nyní bych si v té nové pěkné hale rád vypil šálek čaje.
Šálek čaje si dát můžeš, Bernarde, ale sušenky už nemáme. Ale ráno jich tam bylo ještě plno. Promiňte, pane moudrý, mysleli jsme, že vám pomůžeme s vaší dietou. No, plánoval jsem, že s tím začnu až za týden. Tak dobrá, co můžeš udělat dnes, že ano? Začátek jedné diety. Souhlasí. Poznamenejte si radši dvě diety, paní moudrá. Pořek v tom pana moudrého nenechá. Dobrý nápad, Týno.